Zdravím všechny, mé jméno je Handysa, já vás vítám u dalšího dílu z naší série na LEGO Star Wars Skywalker ságu. Minule jsme teda skončili s tím, že jsme dohráli oficiálně první film a teď se vrháme na Attack of the Clones, a.k.a. Klony útočí, pokud se nepletu. A musíme teda... máme tady dva vykřičníky. Já nevím, co mám dělat dřív, kámo. Nevím. Ride? A asi jedeme rovnou. Jo, takhle. Nás to rovnou hodí přímo k té budově, kam musíme jít. Dobře. To je cool. To je cool jak nic. Nice. Tak jo. Tak. Zároveň jsem v posledním díle teda říkal, že si vůbec nepamatuju druhý díl Star Wars. Ale že vůbec. Vím, že tam je, jako začátek si nepamatuju, potom, jakmile přijde na bitvu s těma hmyzíma lidma, tak to si ještě jakž takž pamatuju, ale budu fakticky muset dát znova celý Star Wars, protože reálně filmy jsem naposled viděl třeba, co já vím, díl jak 5 let to určitě bude. No, někdy na střední naposled, což je už 2 roky zpátky, že jo. Nevadí, hele, jdeme, pokračujeme s příběhem a začínáme rovnou cutscénou. I think that Count Dooku was behind it. Count Dooku was once a Jedi. He couldn't assassinate anyone. No, jen aby. Mr. Jedi, may I suggest that the senator be placed under the protection of your graces? Perhaps someone you're familiar with. Anakin. No jasný. Annie? My goodness, you've grown. Ježiš, ten soundtrack, to je úžasný. Zrovna tuhle skladbu úplně miluju z toho soundtracku. Nice. Let's go. Let's go. OK. Tyve, tohle se si užiju, protože teďka reálně včera nebo předevčírem jsem viděl seriál Obi-Wana, jo, na Disney+. Pokud jste to neviděli, sakramensky vám to doporučuju. Fakt, že jo. Tak. To mě neříkej, že jsme v roce 2022 a pořád tady máme takhle pomalý chození. Prostě nucený následování NPCčka. Já nemůžu sprintovat nic, prostě musíme si projít tím dialogem a nemůže mít nějak rychlý, nevadí. Zároveň teda v minulém díle jsem říkal, že bychom si spíš zbytek tady téhle hry projeli v rámci streamu, protože přece jenom tuhle sérii jsem začal, myslím, že v dubnu a teďka máme, no vy tohle možná uvidíte reálně už v červenci. Jo, já teďka totiž jedu do Prahy teďka za 2 dny a chci si přetočit nějaký videjka s tím, že tenhle díl pravděpodobně uvidíte 1. července, no. Takže už to je jako ta mezera, tam byla sakramensky dlouhá, takže si myslím, že by bylo spíš lepší, kdybychom si to dohráli v rámci streamu. Jo, a ty budou, jakmile se vrátím, což může být třeba 10. července, nemám ponětí vůbec. Tak, no dělej ale Padme, dělej. My tě sem sice eskortujeme, ale ty jsi úplně pomalá. No hrůza. Ježíš, tak ale dělej. Bum, rozsekám tě. Bum, bum, bum. A ah, hele, peněžky. Beru, beru, beru. Tak jo. No jdeme s tebou, neboj. A teď se rozeběhne týpek. Ach jo. Ona jde do důchodu? Cože? Retirement? No. Tak... Neříkala náhodou, že jí máme teďka dát klid? Ne! Řekla, že jí máme dát klid, tak se to tady trošku prozkoumáme. Trošku nazbíráme nějaký ty penízky. Co potřebujeme tady? Tady potřebujeme Beskar nějak? Nebo co jako? Nevím. Nevím, jdeme rovnou asi do toho levelu, hele. Jdeme rovnou do něj. Tady už vím podle mě, co nás čeká, ten pokus o asasinaci. Doufám, že to bude udělaný dobře tenhle level, protože v komplít sáze byl naprosto úžasný. Fakt tenhle ten level v komplít sáze, jak tam prostě jezdíte v těch, v
těch landspeederech, to není landspeeder, ale prostě v těch vozidlech. To bylo úžasný. Snad to bude stejně dobrý i tady. Je, Anakin, klid! Klid, týpek má horkou krevnej týpek normálně. No a Obi-Wan se rozřeže o sklo. Ježišmarja. Jako fakt, ty animace jsou úžasný. Tak, a teď, OK, to vypadá docela slibně. Tak jo. Máme ji teda rozmetat na cucky, dobře. OK. Hele, tady můžu tohle zničit? Můžu to zničit, pomoc! Ona na nás míří, typka. To se mně nelíbí. No, nevadí. Au, pomoc. Teďka na ní nemůžeme střílet. Moment. 1, 2, 3. Já nevím, jestli tohle musíme ničit, nebo jestli to tady je jako ve stylu, že halo, zákaz vstupu. Já nemám ponětí. Asi to tam je jenom tak, bych řekl. No, já nevím, kde je. Teď jsme ji tak trochu ztratili. No jasný, v klidu. Dobře. Já teďka přemýšlím, na co se mám víc soustředit, jestli na to jí zneškodnit, protože má samozřejmě životy, to můžete vidět. A nebo jestli ničit tohlesto, jenže tohlesto vypadá, že nemusíme ničit, že to je jenom, abychom prostě nazbírali penízky do našeho True Jedi, což samozřejmě chceme. Jo, to se bude hodit. Samozřejmě do budoucí kompletizace téhle hry. Tak, boom. Nestřílej po mně, paní. Nebo pane, je to měňavec, nemám ponětí. Dobrý. OK, cool. Máme True Jedi hotový, takže už se budeme soustředit jenom na to ji zneškodnit. Tak jo. Skvělý. Bacha. Au, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. No nevadí. Pomoc. Už je skoro dole, náš asasin. Teďka na ní zase ale nemůžeme útočit, sakra, pomoc. No jasný. No ale já nemůžu teď útočit, teď to je prostě naskriptovaný tak, že nemůžu útočit. Pomoc. Nereaguje vozidlo. Au. Jo, na to bych možná mohl dávat pozor, to je pravda. No. Já se podle mě musím jenom vyhnout těmhle s tím jejím střelám. A pak bych měl být asi v klidu. A už ubíráme damage. Pomoc. Dělej. Takový kousíček. Ne, ono to bude naskriptovaný, že to nevíde, ne? No jasný. Je to naskriptovaný. Ne! Jo, takhle se dodžuje. OK. Já to zjistím reálně na konci levelu. Nevadí. Co tam dělá Tusken? Na tuhle si postavu mám strašně hezkou vzpomínku. Je. Bobby. Ne, to je vlastně Django. To je Django. No jo. Proč se tak podívala? Ježišmarja. Na tuhle tu figurku, nebo postavu, tý měňavky, mám strašně hezkou vzpomínku. Já jsem jako malej chodil u babičky, nebo s babičkou vlastně do takového lokálního obchodu s legem. Jmenoval se Legány, je teďka už je zavřený. Jo. S tím, že paní tam třeba občas jako prodávala figurky, které tam přinesli lidi, že s tím to tam prostě prodali a ona je prodávala dál. Takhle jsem díky ní vlastně mám skoro všechny dinosaury z 90. Skoro všechny mám, ty vole. Dokonce i plesiosaura. A právě jedna z těch figurek, kterou jsem si takhle koupil, byla přesně tahleta. Teda v lidský podobě, ne v téhle stý vlastně svojí přirozený pravděpodobně jakožto měňavka,
ale jen jsem prostě chtěl říct takový pěkný malinký příběh ze světa Lega a mýho života. Tak. A ten Coruscant vypadá strašně dobře. Jakože fakt bombově. To je insane. No. My jdeme ale dál. Jo. Jdeme zjistit, co se to stalo s tou šipkou. Pokud se nepletu, tak půjdeme teďka k Dexovi. Do té jeho kantýny, nebo co to tam je. Jo. Dexe si ty vole pamatuju, že vlastně ta jeho kantýna byla lobíčko pro jednu z těch... Teď nevím, jestli první Star Wars hru, nebo tu druhou. Tu první, samozřejmě. Continue story. OK. Level se jmenuje Missing Pieces, tak se jmenuje první knížka Hello Neighbor. Nazdar, Bejku, čego, what's up? No jasný. Samozřejmě, pomůžeme ti, mile rádi, takže jdeme uklízet, hele. Jdeme uklízet, ty vole. Co s tím, ale? Nebo takhle, kam to máme dát? Máme to jako odnosit tady dozadu. Take the orders to correct customers for Dex. Ok, ono nám to bude říkat, co máme brát. Tak jo. To je on! Insert. No jasný. No jasný. Kafíčko, to už jsem měl v ruce. Promiň, brácho, vyvalil jsem ti ho na zemi, moc se omlouvám. Tak, a ty chceš co? Sandwich. Dobře, tak jo. Tak jo. A ty proč svítíš? Dobrý, vezmeme ti sandwich a buď dobrý, tak. Insert. Krása. Tak. Ještě tady máme dvě objednávky, ty si přeješ. Kuře, dobře. Tak, insert, krása. A poslední máme tady tenhle ten ilegální likér. Tak, lahoda. Dexy, máme hotovo. Kam se utíkáš? Pojď si se mnou povídat. No jasný. Tak, cutscena, let's go, yes. What you got here is a Kamino saber dart. Kamino, I'm not familiar with it. Is it in the Republic? No, it's beyond the Outer Rim. These Kamino are... Showrek. Ježiš, blázne. Cloners. No, R4, I don't recall Kamino on any of the usual charts. Let's head to the archives. Ježíš Maria, chudák týpek. Dobře, jdeme do archivu. A podíváme se potom na Kamino. Tak jo. A letíme. Let's go, nice. Hej, to je boží. To je boží tohle. Ne, kostka. Už jsem jí málem měl. Pomoc, Ježíš Maria, klídek. Dobrý, promiň kámo. Já jsem ho přejel, chudáka, ach jo. Ride, jasný. Jedeme na Federal District, přesně tak. A Obi-Wan může jet sám, ty vole, on tam v klidu nechá Anakina, nepotřebuje pilota. Dobře, tak proč ne, hele. Tak, letíme teda, no, takže si dáme ještě tuhle tu misi. Jsem zvědavý, jak bude zpracovaný, hele. No super, tak jo. No úžasný. Nech mě prosím jet. Jo, hovno vlastně Anakin tam s náma nepoletí, že jo? Máme sebou R4. To je tak hrozně divný prostě říkat. R2-D2, to je úplně znělý. Ale R4, jak se jmenuje celým jménem? R4... sakra, já nevím, jak se jmenuješ. R4-P17. R4-P17. To prostě není tak znělý. No, nevadí. Research the planet Kamino in the Jedi Archives. Já budu prostě následovat tyhle ty puntíky, protože já prostě nevím, kudy mám jít. No. Ne, já prostě nevím, kudy mám jít. Já mám jít jako zpátky do té lodě? Proč? Já, a jo. Tady musíme jako cestovat takhle na dvakrát? Že nejdřív na Federal District a pak do Jedi Templu?
Jakoby svým způsobem to dává smysl, ale myslím si, že to tady je jenom spíš na prodloužení nějak jako herního času, nějak jako herní doby. Nevím, nemám ponětí hele vůbec. Tak jo, ale už jsme konečně tady. Jdeme tam, jdeme na to hele. To byl zvláštní transition. Ale jak se říká, proti gustu žádný když putát. Vůbec nevím, co to přísloví znamená, ale Oli ho furt říká, nakazilo mě tím. Tak, ty vole, tady to vypadá fakt pěkně, ale tady to mají hezky zpracování. No jasný, jedem, okay. Tak. Sakra, jak to mám dělat, nebo co mám dělat, pomoc. Rotate. Dobrý! V klidu. Tyhle ty malinký puclíky jsou úplně zbytečný, ale taková prostě... jsou takový jako krásný přídavek do té hry, co si budeme. Je to fakt pěkný, líbí se mi to. Tak, tím nám teda R4 odemkl level. A letíme asi na Kamino. No není. Random prostě Yoda. Úplně shodou okolností tam je. Mě by hrozně zajímalo, na jaký bázi funguje vlastně počítačový svět v tom Star Wars. Jak to prostě funguje, na jaký bázi, nevím. Hrozně mě to zajímalo. To je na kostku. No kdo to mohl vymazat? To jako... ne jako já jsem teďka... nad tím přemýšlím. Je! Já nemůžu mydlit děcka! Co to je? A o cože dospěláky budu moc mydlit? No jasný. Doufám, že jako Anakin, ale budu moc mydlit děcka, to by bylo úžasný. Bum! Ty vole, co to bylo? Co to je za útok? Nevím, hustý. Jdeme dál, ale... co jsem chtěl říct je, že já si fakt ty filmy nepamatuju. Já nevím, kdo vymazal ty archivy, nevím, jestli to byl Palpatine, nebo jestli to byl Dooku. Dooku by nedal smysl vůbec, ale musel to být Palpatine. Jo. Ten jediný měl přístup, vole. Já jsem fakt idiot. Jediný Palpatine měl přístup, sakra, tady... on tady, vole, kancléřuje týpek. Dobře. Prosím vás, omluvte moji demenci, co se týče faktů ze světa Star Wars, jak říkám. Musím se na ně podívat. Jo, musím se podívat na celou ságu znova. Protože prostě já si pamatuju jenom ty seriály, jako poslední dobou, no. Tak a kam teď? Ale my zase musíme letět, ne? Ne, jdeme pěšo. Dobře. Tak jo, běžíme pěšo teda. Dobrá. Přijde mně, že... já se na to s vámi podívám znova. Přijde mně, že pořád neopravili to, že... ta hra je taková... že je taková blurry. Jako kdyby rozmazaná. Jo, prostě v místech, kde nemá být. Asi to není tak hrozný jako předtím, ale... já se asi po tomhle díle podívám na Reddit, protože je to docela nepříjemný, co si budem, no. Ale nevím, jestli úplně něco vyřeším, já to hraju už na PS5. A uvidíme, no, ale my jedeme na Kamino. Já jsem si to nechtěl odzoomovat, takhle. Kamino Space. Dobře, dobrá. Letíme, dámy a pánové. Let's go. OK. Teďka přemýšlím nad tím, co vám mám říkat mezi tím, co cestujeme, ale vůbec nevím. Jsem přemýšlel úplně, jaký téma nadhodit, protože prostě to občas jako chvilku trvá, než tam doletíme, ale dobrý, krása, už jsme tady. Tak jo. No jasný. Tak. Já nevím proč, ale já vždycky, když točím LEGO Star Wars, tak já furt zívám. Já nevím proč, tam nejde o to, že by mě to nebavilo, ty vole, mě to baví, já to miluju. Jo, ale prostě vždycky zívám. Z nějakého důvodu, nevím. Mě zajímá, ale co je tohle? Je to...
ještě 500 metrů od nás, ale už jsme skoro tam. Co seš zač? Co to je? Rampage Run. Shooting Gallery. OK. OK, tak to si dáme. To mě zajímá, co to je, hej. Pomoc. Sakra. Ono to je nadčas, dámy a pánové. Nevím, jestli mám stát na místě, nebo jestli si mám radši nějak rychle agresivně hejbat. Každopádně je to nadčas, už máme jenom 17 vteřin. Dobře, máme zlatou medaili. Dobře. To bylo hodně random. Hodně random. Co to tady letí, ty vole, nějaký asteroid normálně. Ty jsi blázen, no tak uka. No ukaž mi to, hele. Ty vole, ale letí se zatím hodně dlouho. Já i dobrý, já můžu dát double boosta. Tak jo, to jsem doteď nevěděl. Jsme třeba u 6. dílu a já to nevěděl. Tak, rozmetáme to na cucky. Co z toho vypadne, nebo co to bude, nevím. To je všechno? Dalo nám to random 5 kostiček. Dobře, nevadí. Tak, a můžeme jít hezky do Typoca City. Tak jo. Tyve, už se do toho zas dostávám. Už se do toho zas vžívám. Tak jo, let's go, jdeme dolů. Jdeme dolů, oh yeah. Mají docela jako pěkně zvládnutý, ale ty přechody mezi jednotlivými systémama a potom vlastně na ty samotné planety. Teďka jsme si vlastně poprvé zkusili i něco mimo planetu, že jsme dali teďka ten závod o to střílení a v meteoritu nebo z asteroidu pravděpodobně budou padat kyberkostky. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, hele, s tím, že... Nemůžu to rozsekat, nevadí. Ještě zkusím jednou. Netrefil jsem se. Tak do třetice všeho dobrýho, pojď. Hele, já to můžu zaměřit. Ale ukazuje to křížek, takže nic, no. Ne, ale já to musím zkusit, já to musím zkusit, sorry. Nejde to. Já to trefil. Já to trefil, že to trefilo. Že to trefilo. Že nejsem crazy. Crazy týpek. Ne, já to musím zkusit znova. Tak. Skoro. Neletí nám tady někdo? Někde? Nevím. Ale já to musím zkusit ještě jednou. Ještě jednou, hele. Tak, zkusíme si trošku předměřit. To bylo moc daleko. Nevadí. Tak, máme tady někde toho typečka. Dobře. OK. Nebezpečný frajer. Tak. A moment. Tenhle mi letí přímo na mušku. Tak pojď. Yes, funguje to. Nice. Já jsem úplně happy. Já jsem šťastný, dámy a pánové. No, každopádně, vzhledem k tomu, že natáčím už 24 minutek, tak si tenhle ten level necháme zas na další díl, který tradičně bude zase pozítří. Tak jo, ale zatím si mějte krásně. Vidíme se u dalšího videa, který vyjde ještě dneska a zatím čahoj.